Ahoj, já jsem Honza Pára, pracuji jako drupalista v převážně frontend a sitebuilding v australské společnosti Morph společně s Radimem mimochodem a my jsme se vlastně už dlouhodobě děláme weby hlavně pro editory, aby ve výsledku si lidi dokázali bez nějakých znalostí programování prakticky dělat jakýkoliv layout, přidat jakýkoliv content a podobně. Přičemž dřív, pokud vím, hodně se používal k tomu panelizer nebo panels, podobné moduly, teď je docela v kurzu layout builder. S tím, že my jsme si vyzkoušeli všechny tyhle ty věci, ale ve výsledku jsme přišli na to, že nám to tolik nestačí, že bychom třeba chtěli tomu editorovi dát nějaký lepší user experience a hledali jsme dál, až jsme narazili na modul Layout Paragraphs. Funguje to podobně, já teď začnu sdílet obrazovku, tak teď jsme sdílím. A vidíme, je to dobrý. Je to teda modul Layout Paragraphs, jedná se o relativně mladý modul, nebo respektive je tady mezi náma asi rok, ale moc se nevyužíval. Koukal jsem se na usage statistics, vlastně pomalu to roste, momentálně to má kolem 638 použití. No, tenhle ten modul dobře pracuje, jak jsem říkal, s paragrafama, což vlastně prakticky se dá vyřešit i layout builderem, ale my jsme přišli na to, že ten layout builder je občas takovej horší, je tam nějaký problém, který se musí řešit, takže pro nás začalo fungovat hledání skrze vlastně tvorbu kontentu přes paragrafy a ne přes bloky, protože prakticky ty bloky pro usery jsou i horší na užívání. Tak, když teda přijdu k samotnému rychlému demu, máme tady nějakou komplexní stránku, tohle to je konkrétně naše testovací stránka pro různé komponenty a tahle ta stránka je celá tvořená paragrafama, takže když si vlezu do edit formu, tak prakticky vidíte, že když se scrollu dále, máme nějaký field component, přes který můžeme přidávat jednotlivé paragrafy. Má to docela hezký UI, takže pro editory, kteří prakticky to už začíná vypadat trochu jako WordPress. Tak a jenom abych v rychlosti ukázal, jak se dá takováhle věc nastavit. Takže v prvé řadě samozřejmě si musíme nainstalovat modul layout paragraphs, mají tady getting started section s poměrně komplexním návodem. Prakticky jediné, co stačí teda nainstalovat, jít do paragraf sekce, vytvořit si vlastně paragraf type, který bude nositelem těch layoutů. My jsme si proto vytvořili přímo paragraf type layout. Vlastně tady ten paragraf, do něj si můžete dát jakýkoliv fieldy potřebujete. Ten modul bude vlastně fungovat, i když tam nebude vůbec žádný field. Celý kouzlo spočívá jenom v tom, že půjdete do nastavení layout paragraphs modulu, který je v configuration and content offering layout paragraph settings. Tady máte vlastně vylistované všechny paragrafy, které máte na stránce a my půjdeme a zvolíme si, že layout paragraf bude vlastně náš layoutový paragraf. Funguje to na principu layout discovery pluginu, takže vlastně v tématu, když převazu na backend, tak vlastně jsme si můžete dát buď to do tématu, anebo si přímo udělat custom modul configure layout, kde vlastně si nadefinujete různé layouty, ale o tom teď nebudu mluvit. To je asi na jinou prezentaci. Takže v momentě, kdy už máte nadefinované layouty, můžete si je vlastně prakticky tady vybrat, uložíte a
přejdeme na daný content type. V content typeu stačí přidat entity reference field na paragrafy s tím, že manage form. A teď jsem starat, takže zůstaj manage form display. Mám tady component field, což je entity reference a zvolím jako widget layout paragraph. Uložím, potom přichází na řadu frontend, takže manage display. My používáme stále layout builder pro nějaký základní layout. V tomto layoutu stačí také zvolit jako formátor layout paragraph. A v tuhle tu chvíli by to mělo začít fungovat. Takže když vlezu zpátky na stránku, tak vidíte, že vlastně je to takový takové to rozhraní. No a já teda zkusím udělat novou stránku, kde jenom zkusím rychle vytvořit nějaký layout. Přidám si layout. Layouty máme hezky nadefinovaný. Vyberu si třeba two-column layout. Máme k tomu různý fieldy, ale teď budu používat jenom samotný layout. Jsme viděli. Tak ten, v tuhle tu chvíli vidíte, že už se mi tady ukázaly dva sloupečky. Můžu tam vložit jeden contentový blok, což například content left. A hned vidíte, že se mi tam prakticky i v edit formu už zobrazuje ta samotná komponenta, jak by měla vypadat na finální stránce. Ještě tady můžu přidat last body. Pak můžeme udělat třeba nějaký node list. Articles. Můžeme si přidat různé nody. Vybereme si samotný layout a můžeme to zobrazit jako basic card. Tak tady tohle to samozřejmě nepatří do samotného modulu, to už je naše vlastní implementace, ale samozřejmě je to zase celý sidebuilding, takže žádná velká věda. No, takže tady hned vidíte, mám tady node list na levé straně content left, zkusím to uložit, tady vyberu layout landing a výsledku prakticky vidíte, že mám to samé, co jsem viděl v edit formu. Jediné, co jsme teda vlastně museli udělat, což by mohlo občas vadit, je, že při v edit formu templatě musíme přidávat vlastně všechny styly frontend tématu, takže pokud máte nějaký specifičtější styly pro formy, může to působit problémy, ale nám to teď funguje, takže tak. No a to asi bude celá moje mini prezentace a kdyby se chtěl někdo na něco zeptat nebo jestli jsem něco opomenul, tak můžete teď. Já mám pár otázok. Prvá, ty frontendové CSS-ka, tak ty tam nějako třeba zadefinovat, že které tam má připojit. Víš, že keď mám, já nevím, dvojmegové CSS-ko, ktoré robí všetko od formulárov až po neviem čo, ale pre toho editora by mi stačilo teoreticky, že vidí farby, vidí správny fond a takéto veci, tak dá sa nejako povedať, že inkluduj mi iba tento jeden súbor?
To je právě věc, kterou teď řešíme. Tam jde o to, že když máš všechny ty komponenty, tak chceš asi vidět vlastně prakticky všechno, aby se všechny ty komponenty zobrazovaly správně. Takže my jsme tam vlastně zainkludovali celou tu knihovnu, celý ten soubor se stylama a zkoušíme teď vyřešit například cestou komponentů, kdy vlastně si každou tu komponentu vytvoříš jako paragraf templateu, děláš si vlastně CSS jenom pro tu danou komponentu a inkluduješ to přímo v té komponentě. To znamená, že když pak tady přidáš ten paragraf, tak vlastně se natáhne ta template té komponenty a mělo by to fungovat. Což by ale pořád nemuselo fungovat, pokud máš vlastně fonty, že jo, specifický a podobně. Takové výkladní zobrazení kontentu. Druhá otázka. Vieš to nejako používať Views, respektíve v layout buildery na frontende? Vieš používať bloky, vieš tam používať Views, vieš tam používať neviem čo všetko možné, tak dá sa to aj tu, alebo je to nejako obmedzené? Tady prakticky je to omezené jenom na paragrafy. To znamená, že všechno, co dokážeš dostat do paragrafu, můžeš vyrenderovat pomocí tohoto modulu. My to řešíme, že jsme si vytvořili vlastně custom bloky, nebo respektive custom moduly, kde můžeš vlastně napsat ID plugin bloku nebo custom bloku a ono vyrendruje, nebo podobně s výučkem, taky zadáš si tam view ID a ono ti to natáhne. Takže jako samo o sobě to neumí, ale dá se to přizpůsobit.